zobaczyć, bo co? Ta się pójdę muszę z Tatowi, także pewnie na pośle. Na pocztach, pewnie na pocztach, posrażnie, na powrotnie są tak na nory. Własne, pocztę własne, są tak na wyświat, co się też uważa. To chyba było na czapi, okulory, pena, okulary, a tak na to pogra. Lidi, a to bude naše skoro. Takže teďka už se nacházíme u poštáře. Vypadá to tak trošku jako pošta, proto se to jmenuje pošta. Tak a můžeš to jít zkusit, kámo. Je to nafukovací poštář takovej a teďka to jdu zkusit já. Tak, teďka jsme kousek od poštářů a tady jsou banány. Jmenuje se to tak, protože je to žlutý a otestuj to, kámo. Můžete do toho jít kopat. Nacházíme u chobotnice, je to taková chobotnice pro malý, ale my ji musíme taky otestovat, protože je to Bruno a proč byste to neotestovali, můžem, takže normálně tam můžete jí skočit, hej? Vítejte tady u nor, jsou to nory, protože to je v zemi, jo, v zemi a jdeme dolů. No, páčíme. No, jak vidíte, je tady velká tma, tak běžíme. Takže běžíme. Takže lidi, teďka se momentálně nacházíme na svišťáku, můžete sami kouknout. Teďka pojedu za chvilku, kámoš, tak to nebudem napínat. A můžeš jít, kámo. Jedu. Momentálně se nacházíme teďka u chlapa boxu, takže to není jenom tohle, ale on se dá vylézt až nahoru, ale to vás nebudeme zatěžovat, protože by to byl blbý záběr, kdybychom tam lezli a s mobilem a ještě točili bychom to, tak vám jenom natočíme tohle, jak to on leze a pak už budeme nahoře u skluzavky. Takže tohle byl velký stříbrný tobogán. Jo, jako jede to dost rychle, jo. Přelet nad Bongem a vzadu pojede Tom, sjede dolů za náma. Oh,